Tak co s tím provedeme? Chtěl bych si něco jako vůvkat, takovej. Jo, můžete to ukázat na video? Takhle, ale musíme docela hodně zkrátit tu dílku vlas a přidat tady objem a tu ofinu můžeme dát jako dopředu. Jasně. Upřímně docela dlouho nestihal jsem takový dlouhý vlasy, ale dneska můžeme něco s tím zkusit. Jo. Jestli se nebojíte, tak Věřím vám. OK, tak jdeme na to. Let me talk to you, show you what love can do. I wanna see you move. I know you can feel it too. Let me talk to you, show you what love can do. Tak co, máme to hotovo. Zkrátili jsme tuhle dílku, přidali jsme tam texturu. No, úplně dobré. Jak vám? Líbí se? Jo, jako vypadá to trochu kratší, než jsem očekával, ale já mám to rád ještě víc. A ještě se chci vás zeptat, a odkud jste přijel? Přijel jsem si tam z Brna. Z Brna? Jo. No, tak ta cesta byla dlouhá, jo? Do Prahy. 2,5 hodiny. Skoro 3 hodiny, jo. No, OK. Tak mám rádo, že se všechno vám líbí. Já taky. Tak OK.